Čus, tady je Zdrty a v tomto videu vám ukážu, jak expit kapsářství. Co k tomu potřebujeme? No, za prvý by to chtěl nějaké ty obětní beránky, které budeme vykrádat. A za druhý spoustu peněz, aby jsme mohli splácet pokuty. Princip je jednoduchý. Kradete, vykrádáte prostě kapsy. A to je celý všechno. No. Jenom vám tady chci ukázat, abyste z vykrádání kapes neměli takový strach za to, že vás chytnou, je to prostě v pohodě. Je to úplně v pořádku, že vás chytnou, právě proto potřebujeme ty peníze na ty pokuty. Klasika, jo, ještě doporučuji, by to chtělo nějaký ty bonusy k tomu. Plížení, aby se nám to dělalo lépe, protože plížení dává nenápadnost, že jo, aby jsme byli v úkrytu. No, tady máme nějaké to plížení a nějaký to kapsářství taky by nebylo špatně, nějaký perky, protože potom budeme mít lepší bonusy k vykrádání kapes a bude to snažší a bude se to líp dělat. Dobrá. No, takže jak na to? Kliknete si za osobu, nebo jak tomu říkám, obětný beránek, který ho budete vykrádat. Počkáte, až budete v úkrytu a nebude vykrádat. Klasika. Tady vám ukazuje úspěšnost v procentech. Úspěšnost, jestli to ukradnete. Takže doporučuji začít něčím, co bude mít velkou úspěšnost. Třeba šípy. Dobrý. Povedlo se nám to. Teďka torč. Torč, já to mám anglicky, je to jinak louč, já to mám anglicky kvůli jednomu módu. Dobrá, tak to by bylo. Šaty. No, paráda. Díka. Super. Look. No, ty vole. Ajajajajajaj. Tak jsme ho vykrádli skoro celýho a ani jsme nepotřebovali nějak nějaký bonusy k tomu, no, protože stráži jsou jak policajti, no, jako, víte to, jak to myslím. Jo, no, pane bože, tak jste mě chytili, vyplatím se 25 zlatáků, paráda. Ty pokuty nejsou strašný. No, tak to je vlastně všechno, jakoby ten princip toho vykrádání. Je to jenom jako já vám spíš ukazu, abyste se nebáli toho, že vás chytějí, není to žádný velký průser, jen to stojí 25 zlatej a objevíte se tady před nějakou tou, konkrétně v tady bílým průsmíku se objevíte před dražší síní a takhle, před nějakým tím velteským hradem, když to takhle řeknu. A prostě, dobrá, no, tak vás chytli, odbavili vás věcí, takže nemusíte mít strach, že to byl inventář nějaký kravin. A jdete znova. Počkáte, až budete v úkrytu. A jdeme znova. Začneme tím, co bude mít nejlepší úspěšnost. Tentokrát jsme to ukradli mý. No dobrá, tak jste mě chytili, no. Dobrý. On to nestihne ten skript doříct. A jdeme znova. Jej, tak se nám to moc nedarí zrovna. Asi by to chtěl vyměnit nějakýho člověka. Nebo našeho obětního beránka. Tahle metoda není zrovna nejrychlejší, ale asi jedinou, kterou zatím znám, na žádnou lepší se nepřišel. Chce to vytrvalost a... Jo. Chcete vytrvalost a trpělivost, no. Dobrá, tak to se nám nepodaří. Doporučuji teda ty stráže, za první mají hodně věcí a za druhý se vykrádají celkem snadno. Jsou takový, jako když to řeknu, jsou hloupí. No a tak proto, no. Takže teďka jsou nějak moc ukecaný a nedaří se mi to, no dobrá, tak zkoušíme. A tím nejjednodušším šípy. Pak nějaká táhle hovadina, torč, zlato, jej. Tak jste mě chytli, vyplatím se 25 letáků.
Musím říct, většinou spíš si necháváte peníze až poslední věc, kterou ukradnete, protože ty se kradou nejhůř, i když mají velký procento. Ty si jako hlídá, jo, jako to se musí nechat. Ty se to dáme bacha. A zkusíme tady znova vykrást slečnu. Začneme říkou, jej. Tak ta se na nás dává bacha, už asi to je nejspíš to bude tím, že si to NPCčko pamatuje, že jsme ho asi pokusili třikrát okrást. Šípy, díka, šaty. You have committed crimes against Skyrim and her people. What say you in your defense? Smart woman. Tak vyzkoušíme na pašvrty. Je, tak ta se nechá. Ta se nenechá, ne, dobrá, no. Tak na ní už kašlem a jdeme zkusit jinýho. Haha, tak ten nás asi taky chytí. Asi to vypadá, že by bylo dobrý ty lidi, který budete vykrádat, střídat, aby to bylo úspěšnější. Mně to vypadá, že si tak trochu pamatujou. Dobrá, šípy. Torč, díka. Jej. No jako vidíte, není to moc nějak efektivní, je to fakt hodně zdlouhavý expení, ale zatím jediný takový, který vám asi můžu zatím poradit. Na nic lepší se nepřišel, kromě cheatingu teda samozřejmě, že jo. To je levo zadní, ale to už potom není ono. A to je vlastně všechno, co jsem vám chtěl ukázat. No vlastně jsem vám ukázal, abyste se nebáli toho, že vás chytí, protože za prvé ty pokuty nejsou strašný, za druhý ty ukradené věci prostě vám z inventáře zmizej potom, co vás najdou nebo chytěj. Jako je to taky nevýhoda, ale pro mě je to spíš výhoda, protože já mám většinou plný inventáře a pro mě to je zbytečně bordel. Tak no. Tak pro tohle expení, pro tohle videjko to bylo asi všechno. Přeju vám hodně trpělivosti při tomhle expení, při téhle metodě expení a já se teda s vámi loučím. Mějte se, čus.